Čau, já jsem Zenda Kařábek. Už 5. rokem se věnujeme driftům. Za mnou tady stojí 46, kterou jsme postupně od holí kastle vlastně stavěli, postupně předělávali, aby to bylo co nejlepší. A v tuhle chvíli už máme konec ledna, takže není čas ztrácet čas. Jdem vydat motor s převodovkou. Motor pak rozebereme, tamhle máme ještě jeden, ten taky rozebereme a oba musíme zkontrolovat, dát dohromady, aby byli připravený na sezónu. Letos pojedeme hlavně polský mistrák DMPčko, co pro nás je hlavní. Takže jdem si to hodit vedle na zvedák, vyndáme ten motor a ukážu vám, co a jak je tady udělaný na tom autě, jak to je předělaný. Tak jdem na to. Štarter. Jo, ten vrchní. Jo, hovno, ten spodní to byl. Světla jsou dole. Netrvalo dlouho, celý předek máme dole, ze zhora elektrika, palivo, všechno je odpojený, takže jedeme nahoru, vyděláme elektriku ze spoda, vyndáme převodovku a jde ven. To je rychlovka, tady nic není. Máme Winters diferáček, tady měníte vzadu poměr. Polosky. Sekvence DMA Racing. A legendární 2JZ.
Turbo jebe ti. Ale festival. Tak, už máme vyndanou převodovku, kardan, všechno máme připravený. Tady rozděláme dole silem bloky a vypustíme vodu a jde ven. Turbiku. Pojď sem. Pojď sem. Jsi dobrý magor. Víď? To je asi moc. Mají to dolejt, tak sem. Dobrý? Jedem. Jo. Jo. Vybejš. Jo. Jo. To může být ven. Už pojede. Nakoupíme ho rovnou, ať to z toho teda ještě jede trochu. Dobrý. No, se můžeme najet. Musíme si udělat spojku a redukci. Je 6 Nimbus a 19 na redukci. Motor je vyndaný, sundáme tady spojku, dáme si ho na držák. No a už to přestěhujeme vedle do závodní dílny a tam už si s tím budeme hrát. Vypadá, že to má chytá. Mohla by, no, když to dáš na jedničku, aby to mohlo být. Tak, auto už máme zase zpátky v téhle dílně, už máme vyndaný motor s převodovkou. Máme tady připravený oba dva motory, na který se jdeme jako vypustit, rozebrat. Tady je ten motor, co jsme teďko jeli. To byl záložní motor, ale protože tady na tom ostrým motoru se na minulý rok něco stalo, takže jsme neměli čas ještě se na to podívat. Takže to jdeme oba dva motory rozebrat, tam se podíváme, co se stalo a tady to odstrojíme, komplet se na něj podíváme a dáme je dohromady oba dva. Jdem na to. Tak, máme rozebráno, jeden motor je kompletně odstrojený, kde jsme sundali hlavu, tady na tom motoru jsme taky sundali hlavu, tady jsme vlastně nějak žádný poškození nenašli, všechno vypadá hezky, takže za to jsem rád, na tom nebude nic moc co řešit. Tady na tom motoru jsme bohužel poškození našli, s tím jsme počítali, kdy nám vlastně vyletěl penízek tady na ventilovou vůli. Čím děláme, tak nám vyletěl penízek, kousnul se palec vačky, tím pádem ventily zůstaly pootevřený a píst naboural do ventilu, takže ventily budou 100% ohlí. Tady ty dva, tady vidíte, jak se to dotklo toho pístu.
To je vidět vlastně tady na tom pístu, že se tam dotkli, takže to je jasný. Takže to se budou muset dát nový ventily, udělat všechno a zítra nás čeká sundat vanu na obou motorech a zkontrolovat ojniční a hlavní ložiska. Myslím si, že to bude všechno v pohodě, žádný jakoby šupiny nebo bordel ve voleji nebyl, takže si myslím, že to bude super. Tak, olejovou vanu z obou motorů máme dole. Dál jsme si rozdělali hlavní uložení kliky a ojnice, aby jsme zkontrolovali ložiska. Ty se zdají být v pohodě, každopádně stejně si objednáme nový, aby to bylo ve 100% stavu. Tady se můžete mrknout, jak vypadá klika. Ta je jak nová. Tady jedeme TurboWorks ojnice a sériový překlady na kliku. Jsem viděl, že v mnoha případech praskly, proto v tomhle ostrém motoru jedeme titan překlady, tím bychom tomu měli zabránit. A tady je klika taky jak nová. Tady jedeme Viseco Boostline ojnice. No a to bude asi všechno. Já objednám díly, co budou potřeba, uděláme hlavy a v příštím videu si asi ukážem, jak oba motory složíme a tenhle ten motor už půjde do auta. Tak se mějte. Čau.